celý svět zmizel a my jsme jenom na jednom bloku. My myslíte, že umřeme? Já se půjím, že umřeme. <laughs> mm, jasně, že neumřem, jak se o to dostaneme. Klid, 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 hlavně zachovat chladnou hlavu. Tohle je jeden elementální blok a je to asi jakoby element země. Co se stane, když to jednou vykopu? Jak to víš? Protože to vím, prostě to poznáš, ne? Dostali jsme štěrk, ale ten nemůžeme dát do strany, jinak spadneme. Ten štěrk úplně nechci, to asi zahoď. Zkus tady, zkus tady, postavím. Že jsou, jo, ten nejsou bloky, aha. Já to zkusím. Počkej, ej, ten, ne. ten spadlo. Vy jste takový nůbové uhněte mi, já se radši vezmu další blok. Tam nebyla žádná podlaha, chápeš? Hlína, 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 koukejte, to už můžeme rozšířit, paráda. Super. Tak kop, kop, já potřebuji udělat ještě tady. Co děláte? Já už jsem spadl dvakrát teďka. Proč se zhazujete? Koukejte se, teď tady dostáváme jakoby elementální zemní bloky. Máme tady hlínu, máme tady štěrk, což je docela zajímavý, ale já bych chtěl nějaký lepší bloky. ale si uhni. Uhni! Teďka jsem se spawnul. Tak můžeme sem dát někam písek, ale ten bohužel nemůžeme dát dál. Co je tady dá za bloky? Štěrk, jsou bloky úplně k ničemu. Já zkusím položit. Ej, co? To je jenom dobře, že spadl, těž dál. Jak to jsem omřel, já padám. On tady stejně překážel. Ještě se respawnem, když spadneme do vojdu. Hej, ale jako netěž písek, my potřebujeme hlínu nebo What? dřevo. Oh! Co, to je, nějaký, to je nějaký, nový ostrov. Elementální ostrov se odemčel. Koukejte, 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 co se nám odemknulo, tam je, tam je nějaký jeřad, to vypadá jako někde na stavbě a je tam železo a uhlí, musíme se tam dostat, takže rychle stavte. A je dřevo hlavně, a cobblestone, tam je úplně všechno, jenom když se tam postavíme, tak máme úplně všechno, co potřebujeme, všechny nástroje. To dřevo potřebujeme, musíme tam jít hnedka, dělej. Ale my Máme čím stavět, máme jednu hlínu. Právě nemáme bloky, do musíme co nejrychleji získat. Ten náš ostrov mi něco připomíná. He, to nevím teda co, Oveska si jako te, jako že seš Tomáš. Těž dál. Ty seš Tomáš, Tomáš je, čau. Že je Tom a Jerry, tak ty budeš taková tam myš a já tě budu nahánět a budu se tě snažit zmlátit, jo. No ale já jsem chytřejší, víš, že tam myš je chytřejší, víš to. He, he. A, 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 a. Ne, on neprohrál. Co děláš? To měl být jenom se? A stejně spadla, já spadl taky. Nuba, no, já jsem nespadla. Já jsem spadl, ale. Počkej, to je docela problém, že jsme spadli. Jo, si nám bloky zůstaly, ale ještě nám chybí třeba tak 20 bloků. Rychle těžké bloky, se dostaneme dám, mě by zajímalo, jestli byly úplně všechny elementy. vše tohle vypadá jako nějaký element země. A třeba ty bají element ohně, element vody a tak. Já těžím, já těžím. Však si vytěžil samý písek, kam se stavět. Jako právě to docela není, že tady je jenom písek. To není ani normální hlína, teďka mi to došlo, to je taková ta hnusná, kde se nedá nic vypěstovat. Jo, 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 ta bývá v těch bájomech, Tam jsou ty mochomurky. Co Arsedr se to jmenuje? Tak, už mám nějakou další hlínu, mám tři, čtyři, nech mě kopat, nech mě kopat! Bacha, bacha! Proč se furt mlátíte, co tam máte? Co jako děláš? Že ten písek se dá nějak využít, zjistím ještě nevím jak, ale. To obskoč! A au! Mám udělat obskok, OK. Chum, chum, já bych to dál. Ho, oh, oh, ho, oh, já jsem to nedal. Já taky ne, neboj. Faj, Su, super, super, hele, poslouchejte, musíme spolupracovat, aby jsme přežili, jsme na tomhle jednom elementálním bloku. Takže se nemůžeme hádat, spolupracujte. Já jsem možná tak pětkrát, tak mám těžit. Jako já nějaký bloky mám počet, ještě potřebujeme třeba, třeba tak 20 líní. Nechci těžit, já teď budu těžit mega rychle, nebo můžeme těžit všichni dohromady. Nechci by to lopatu, a já nevím, no lopatu asi ne, co to je, co to je za blok? Ono to stejně víde na stejno, když budeš těžit. Ty jsi lopata, really. <laughs> Co? Hej, buď ticho, co myslíš, že to je za blok, to jsem ještě neviděl v Minecraftu dostaneme na ten ostrov, tak já postavím troubu. OK, to že bouchala. Ne tebe, hehehe. Tam v tím jsem udělal já. Ty jste co nejvíc. Podle mě tohle je nějaký jakoby elementální, speciální zemní blok. Mám další 12, to nám možná bude trošku stačit. I když ne asi úplně. Počkej, co to tam je, já šejka to vidím, tam je nějaká hůlka. A jo, tam je nějaká hůlka speciální, co myslíte, že dělá? Jaká já? Oh, vidíš jiné? ne? Ona nešla vidět. Jo, jo, tam je nějaká hůřka, to je mega hustá, tu chci, tu chci, tu chci mít! Mijo dělej stav, dělej, dělej, dělej o stav, stav, stav. Už jsem dostavila. Šumte, tam je crafting, potom je tam, tam je dokonce tady rychlá na orečka a mám pocit, že je i dokonce grindstone. Ne, to je stone ne. Ne, ještě vpravo se tam podívej, sválně tam je úplně všechno, co potřebujeme. No právě tam úplně všechno, je tam úplně všechno. My jo, počkej, kolik máš líny, nebude to už stačit? Proč se cpej pořád dobře, no pak nemůže těžit. Já se moc omlouvám, ale já chci všechny bloky pro sebe. Už mám nějaký další hlíny, tak kolik nám ještě nějaký bloků, dokážete to někdo odhadnout? Já si myslím, že tak 35. To je tak Ne, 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 ne. Co je? Proč si takhle vrčí? Hej, au. Matíš ho, jo? Spadl, spadl. Proč oba dva padáte? 17 bloků si typuju. Co pořád děláte? Rily mi tam dal blok hlíny a nevím proč, nebo spíš písku, já jsem jako by těžil. 21. A o mě trolí, o veska se to nebude tolik, já chci hlavně tu hůlku, ta hůlka vypadá strašně na dupaně. Já si fakt myslím 21. Sadíme se, kolik si myslíš ty? Já tam budu první. Vsadím se s tebou, o, oh, prime, že to bude víc. Já to počítám, tohle jsou čtyři zatím. Už mám 14 dalších bloků. Já mám 10, tak já to zkusím. 8, 9, 10, 11, to je mnohem víc, počkat, co? Ne, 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 to půjde skočit, Mio, promiň, Mio, Mio. No tak musím tam zase dojít s těma blokama. 14. No to jsem nechtěl, Oveska se dívej, dívej, já tam skočím s tím štěrkem, Počkat, dívej, Ty to dáš, Rylej. To nedá, že je to 14 bloků zatím. Ne, no. Na Nedál. Počkat, už mám bloky. 16, 18, 20, 21, počkej mi, já to už nemusíš. A tak možná. Je to víc než 21, chápeš, to tak 25, 24. 24. Každopádně jsme tady, o můj bože. Já se na to chci mega podívat, ale dneska se to vezmu. OK, to pá hodně hustě. Proč vypadá jako nějaká úplně nadupadá elementální hulka? Dík. Já jdu mezi tím vytěžit ty ostatní blbosti. Wow. No Hej, počkej, my musíme si to, uh, my je holka, takže by tam měla mít přednost, ne? Fajn, tak si to vem ty, my a pak to dej mě. No, tak jo. Vypadám s tím dobře. Bohním je s tím, bohním je s tím, boh je s tím. No. OK, to, to, asi nic nedělám, můžu to zkusit já. No, tak si to vám, to nic neumíte, trapná holka. Nemá to dělat nějak jakože síly a nejenom se s tím látit. Víte, co tady je napsané, že když klikneme na ten van blok, tak mu změníme element. To oh. fakt? Jo, já bych to šel vyzkoušet, pojďte se podívat a potom tady vytěžíme železo a ty další materiály, přece nám to bude mega hodit. Já si udělám full iron armor. No, ne, na, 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 první nástroje. Tom může víckrát, nebo jenom jednou. Uděláme jenom jedny typy nástrojů. To uvidíme, relator já to vyzkouše, tak oh, tam se dá otevřít takový menu, takže teď jsme měli jakoby. Já tak chci vidět. Ukáž. Okay. Teď jsme měli neutrální element a já teď dám ohnivej. Koukněte se, ale neměňte to co mám udělat? Pravém. A jo, tam je tolik elementů. A co když to hodím do vajdu. Ne, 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 ne. ne. Hlavně to nevyhazujte a pak mi to vraťte. To je mega dobré a tam jsou něco ty zamčený a ty musíme zjistit, co to je. Tak ještě já se podívám. Oveska se tak se podívej, ale já si na to vezmu trošku víc ironu, než vy přesně si udělat ironové věci, vrať mi to. Já jdu těžet. Počkej, mě to dal fire charge, že jste to jako vytěžili, aha, no tak tady to máš. Počkat, teď to ještě jde těžší půjdeme asi natěžit nějaký věci. Na ten ostrov, ne ty ironové věci. Každopádně tady jsou nějaký zamčený tajný element, je ty element vzduchu, země. O oh můj bože, to je mega cool. Tohle je ten nejhustější vanblock, co jsem viděl. Do co nám to všechno bude dávat, zatím na to dávalo jako jenom ohnivé věci. dál ti to Game Fire, aspoň třeba si můžeme udělat jídlo těžit nějaký věci. Počkat, nemusíte těžit, uh, já nemusím dělat dřevěný krumpáč, jo, já vám vytvořím, já vám natěžím cobblestone. Já jdu těžit dřeva. Jako, abych taky potřeboval nějaký jídlo, doufám, že tam potom bude padat jídlo, protože nechci umřít hlady. My, ty jsme to vzala. Dřeva, tady. Tady máte cobblestone. Díky. Kde je cobblestone? veska si dáš mi, prosím tři. Tady jsou tři, tady jsou tři a tady jsou další tři, jo. Máte všichni. Jo, tak já se natěším nějaký železo, udělám si aspoň ironový pickaxe. Ale ne, že z toho hnedka něco z toho uděláš, jo. Každý bude mít jednu věc, takže ironový pickaxe už nova dělat nebudeme. Co, já chci mít pickaxe? No, že se ho klidně udělej, ale budeš mít jenom ty. OK, tak já se ho rychle vytěžím, tak a pak můžeme jít zpátky na ten van blok. To je mega hustý, že tam tolik elementů. Doufám, že tohle všichni přežijeme a že neumřeme. Ještě musíme natěžit to necháme to přepek a natěšil si už nějaké? Dá se tady vůbec umřít, ne? O, a dneska si běž to těžit. Už jsem umřel pětkrát, takže mám pocit, že asi jo, mijo. No, ale jak on úplně umří? No to radši nevím, jo, a radši to ani nechci zjišťovat. Radši to ani nechci zjišťovat, my Já si teď jdu vykraftit ten ironový pickaxe a jdu ten van block. Ty mi to kradeš. Dík, už mám devět. No ale tak si to nic neděje, musíme fakt šetřit, je to bude těžké přežít. Já to vypíkám teď, tak musíš počkat to všechno přepís a Bouchal ten, bouchalach má ten ironovej, ne už. Já mám ironový krumpáč, mi jo, podle mě Rily, kdyby jsme tady nebyli s ním. To by všechny ty irony si vzal pro sebe, udělal by si full iron set, no nic rádu těžit. Padají mi tady jakoby campfirey. Já spadl. Campfirey jsou úplně k ničemu, pak je tady padá láva. Už to vypíká. Podle tady láva bucket, to je taky docela k ničemu. Další láva, kolik je tady jako lávy. Dej mi ten krumpáč. Co mám udělat z těch ironů, mám udělat Au. krumpáč, co myslíš, že by bylo nejlepší? Ne, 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 mi, ať mi bouchal tak ten krumpáč, co to nepotřebuješ, na to obsidian. Já počkáš to dopeče, jo. Tady máš ty věci. Počkej, ten obsidian bych si radši bral, protože by třeba se mohl hodit na portál do netru. Uvidíme, na co bude potřebovat. Já těžím dál teď. A můžeme z toho stavit cestu, všechno. Já jdu vytěžit, to zlato. Usouhlasíte, souhlasíte, že zlato je na nic. Co si udělal? Oni ostrov. Kde je? Kde je? Kde je? Kde je? Tam hnedka na od vás. Já už ho vidím, tady je mega cool a tam nahoře zase něco je. A jak mám vytěžit ten obsidian, když je tady položený? My jo, asi ho tam prostě nech na zemi, bohužel ten už nepoužijem. ho vytěž rukou, si zabere tak pět minut, ale vytěžíš ho přece to by těžil tak 10 hodin. Pět minut. Jako jo, trvalo by to hodně dlouho. Víte, co teď musíme udělat? Já bych asi natěžil nějaký bloky tady na tomhle obřím ostrově. Realty natěžil nějaký bloky? Já teďka čekám, až si vypečou ty irony a teď si vykraftit nějaký věci. Souhlasíte, že zlato je na ní, se používat? No ty irony už jsou, ty irony jsou zničený, jo? O, si, když ty jsi to zlato vzal pro sebe reálně, takže s tím asi moc nesouhlasíš. Ne, tak já, já se jenom ptám jako dopředu, jestli s tím něco chcete plánovat, to nestejně fakt na ní, až to neuděláte. Nechcete jenom nový tok, pikex nebo něco. Na no, tady máš. Díky. Počkej, můžeme dělat ty sekiru. Můžeme každý udělat jakože každý nástroj. Lopatu, sekiru a krumpáč už máme. Ne, vidíš, bocha, bochle je to, co jsme teďka připomněli, že bocha a lopatu, tak já mu udělám jednu věc, jo. Co mi jako uděláš, Rilej? Na. No. Jako by mě nikdo nezabil, děkuji, že hodně, že na mě myslíš. No a potřebuji jídlo, nemáte nikdo jídlo? Se zabíjí. O čem se tam furt bavíte mezi tím, já jsem našla 24 bloků. Normálně tady spadni dolů a pohodka. Pravže žádný jídlo nemám, ale pravda, že když spadneme dolů, tak se tam doplní. Každopádně. Wow, já jsem teď skočil dolů za, záměrně, vůbec se nespadlo omylem. Já jsem to viděl, to bylo fakt úplně na Ne, já se, já se zkusím nezabíjet, protože to by mohlo pamat. Já nevím, Riley really, si dokážeš tak dlouho přežít. Počkat, co když v tom šutru, jako by se na nějaké další orečka? Je to fakt, chci podívat. No asi ne, ale typoval bych si, že jo. I jako možná někde vevnitř mi uvidou ti bloky, já když tak bloky mám. Nechci, mám sedm kamení. Ukáže tu něco. Tak, vyšlo to paráda a koukejte se. My jsme na tom lávovém ostrově. Já, ja, počkejte na nás, vy jste tam bez nás. Jo, pojďte to sem proskoumat, prosím, pojďte to sem proskoumat, to tady mega hustý. A je tady nějaký, co to je? Prostě ohnivá věc, já to tady radši obestavím, aby nespadla do lávy, to by se mi moc nelíbilo a vezmu si. <sík> já se dostal prostě oheň, jak to jako funguje, já mám prostě oheň, já mám prostě oheň. Jakože oheň v ruce. Já spadl. Nejdem se koupat do lávy, já mám No, my koukej, co mám já. když mám ten oheň v ruce, tak nehořím a prý to má nějakou super schopnost. Když to použiju, že to nějak pošle. Oheň, koukněte se! Já lítám! Já lítám! Já lítám! Co jsi to udělal? ty jak Hej, počme to, já to chci zkusit. Wow. Hlavně nám to nezapal tady. Oveska si čum, oveska si čum. Já taky, kde seš? ale ty, když letíš, tak to zapáluješ, tak prosím tě, dávej si pozor, tak nám zapaluješ cestu, po které chodíme. Počme to. A to tady bude celou dobu, nebo co s tím teď Jo, hoří to celou dobu, musíš to zničit ručně. To je mega Proč to tady zapaluješ? To zlato vyšlo úplně přesně na celý armor, to bylo takhle dělané pro mě. Jako, ale radši si dávej bacha s tím ohněm, ať tady nezapálíš něco, co zapálit nemáme. A co, tak já teď zapálím tohle dřevo na tom ostrově. Ne, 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 ne. Je tu blaze, no vlastně nepotřebujeme ani blaze, my už máme ty věci z toho spawneru, z toho one bloku. No co teda budem dělat teďka? No půjdeme asi těžit dát ten blok my a podíváme se, co z toho padá za bloky a můžou znovu změnit. Jenom mě napadlo, si není něco. Třeba tady v té, v té sobce. Nepůjdeme se podívat trošku dovnitř. Ta, já už jsem se teďka spálil tu lávu, tak nevím, jestli se mi to chce zkoušet. Dá se to nějak zničit ten oheň? No, nevím, Riley. jako můžeš ho vykopat. Já se tady dívám dovnitř, ale vůbec nic tady nevidím. Tu byla asi prostě jenom normální sopka, plná lávy a je to prostě lávový blok. Tak co jiného tady čeká, Aou. když je to prostě element ohně? Já jsem spadla dolů dovnitř. A tak aspoň tady můžeme na zátěžíš bloky, které můžeme použít na to stavění. Počkej, já jsem ještě jak odstranit ten oheň, divej, No, stačí takhle udělat a udělat, že fu. Ty to fakt sfouknul, Rily. Really. Dáš si stranu a dáš mi prosím ten oheň, abych to chtěl ještě vyzkoušet. Dívej, už zmizel, jsem fouknul, jenom. Mně napadlo, že bych se šel podívat do hlubin té sopky, jest tam něco nenajdu, protože to ti dává i fire resist, což je mega cool. Musíš to mít v ruce a tam nám se trošku podívat, jak je to hluboký. Třeba tam je nějaká skrytá česká, ale no, asi ne. Nic tady nevidím. Já jsem tam nic neviděl, když jsem tam byl. Ještě počkej, tak já to ještě zkusím ze spodu jakoby spadnout a podívat se. Já je tam něco, já se, já se tam taky podívám. A podle mě ne, tam jsou všechny ty nedr a tak věci. Pa, já to zkusím prokopat. Já teď zkusím vykopat nějaký další blok a uvidíme, co tam bude. A možná bychom potom mohli znovu změnit element. To by mě zajímalo, co tam je za další věci. Tady padají prostě věci z netru. Fire resist, to je pořád to stejný do kola, ne? No, už mám tři poušny. Máme toho a hodně, můžu si udělat jeden krumpáč navíc. Jo, dneska si klidně můžeš. Tady už asi nic zajímavého nebude, takže já jdu znovu přepnout element. Kdo chce, abych přepnout znovu element? Kdo to chce, kdo to chce, kdo to chce? A yeah. na co ale? Nech to my, nech to my udělat, to udělám uděl, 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 a to udělám já. Dáte mi někdo železo. Logicky bych to teď asi přepnul na vodu, to je totiž opak ohně. Tak ať se můžeme trošku schladit. OK, dávám vodu. Já můžeme se utopit. Tak jo, já, já nevím, proč ty máme hned akorát se spálíme. Wow, koukejte se na to. Jak to vypadá? To vypadá mega satisfying. Jdem těšit, jdem těšit. No a počkejte, za bude zase ten ostrov další. Počkejte na mě, vy to děláte bez země, já jsem v té sobce lovil věci. Koukej na to lávo, jde na to lávo, jestli tam bude obsidian. Hej, domáte to, že. Ne, to bychom možná mohli zničit ten blok. Ne. Domáte to železo, he? Já mám třeba železa. Ty, tak, tak mi dej tři. Já žádný železo nemám a ten blok vypadá hrozně hustě. To je prostě vodní blok uvězněný ve skle. Já bych to šel asi vykopat. Mm, pozor, ne To nepůjde vzít, podle mě, ta voda z toho. Asi jde, uvidíme, co z toho dropne. Nějaký potion, water briefing. Díky tomu můžeš dýchat pod vodou, na? Fakt, uká. Jo, to můžeme ale nevím, jak to tady tady, nevím, jak to tady ale využijeme. Dík moc si moc nepotřebujeme, když tady jenom lávová sopka. Já se napil. A o vodu se nechám. No ještě nevím, jak bude vypadat ten blok potom, nebo jakoby ten ostrov. Vytěžím to ještě párkrát. OK, je tady prut na rybaření, co tady máme dál? Barvu nebo chalu, hej? Dej to vodu, dej to vodu. Nám jo, tady máš, zkusím to vykovat ještě párkrát, to je mega hustý, co tam padá za věci. Já chci taky, pojďme to. Tak jo, těžry, ale ty můžeš velkou ty. A nový ostrov. Kde, wow! kde, kde? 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 se na to, to vypadá mega hustě, to je nějaký obří tobogan z vody. To Musíme si dělat, to musíme já to vypadá mega dobře, to mi připomíná jenom od někud, že jsem to už viděl. Ukažte, já to nevidím, Hele, já půjdu hnedka za váma, ale tady ještě těžím totiž. A dneska si ty seš tam dole a těžíš tohle, prostě nějaký hustý to bokán. to vypadá jako vodní park, jako nějaký lítající ostrov ve vodním parku, že jo? Jo, vypadá, ale já teďka těžím, máme bloky, musíme, musíme se tam dostat těla houbama asi. Právě, já mám jakoby nějaký tyhle ty bloky z toho netr bloku. No, nechcete náhodou radši zničit ty bloky, co jsou v tom nedru, tam mám budou padat normální bloky. Jako to si taky myslím, ale takhle to nějak vyjde. Já mám dost bloků na to, bych tam dostavil, ale podle mě, podle mě tady bude tolik ostrovů, že jakoby všude okolo toho našeho van bloku budou nějaký speciální elementy mentální bloky. To bude mega hustý. No. Já to chci vidět, ještě nevím, co nám tady ale zbývá, kolik ještě ostrovů dostaneme. To zní zajímavé, ale já jsem olavila misko. Na co ti je jako miska, mi No, já ji lovím. Můžeš podojit krávu a můžeš na tu polévku. Víte, že to, tady jsou vajíčky a to je normálně, že ta salmona, co to teďka je, to je treska, ne? Co, co, co cože? To je treska, já mám rybu. Jako ty ryby. Tam byl já mám také Já dostal vajíčko, jako by prostě devět vajíček mám divé. Ty dostal z toho vajíčka, OK, na ryby, tak to je super. Nechceš tu na rybu, sakra ona spadla. No, jídlo, já si s tou udělám jídlo, máš tu věc na zaplavání. Jo, mám, tady, jo, můžeš je upéct. <laughs> ne, ten vě, tu věc, jak jsi z ní lítal. Počkej, jako takhle. Počkej, to funguje. Tak jde na oheň, ne? Koukej. To funguje taky, ale. Čekej. A, oh, a, oh, já tady nechci zapálit, počkej, už budeme skoro u, u toho, vodního bloku, Relativně zhodil. shodil. Ty spadl, já tě neschodil. Tak vylet, máš to hněvý. No to je pravda, jo, a už to stěnu použít, to mě nenapadlo, díky tomu už nikdy prakticky nemusím spadnout, můžu to vždycky použít. Tak, já už to jdu dostavět a jdeme se tam podívat na ten vodní, vodní, vodní ostrov, to mě mega zajímá, co tam bude. Já už to dostavěl, dívej. Pojď pan s hrozný hlad. Já tak. E tak spadni, já se dělat barak, jo, a teďka, to už viděl, jsi mimo. mimo. to je dobrý náklad. Apart. koukejte se, tohle je prostě nějaký speciální vodní ostrov, tady musíte vyplavat nahoru, tak já už plávo. Jo, počkej, to je jakože taková hádanka, jak se dostat nahoru, chápeš, to jsou také ty přetékající láhve. Oveska jsou ten to mega lechý, prostě doplaveš tam, kde je to úplně nejvyšší bod. Já už tam za chvilku budu, koukej, já tam budu dřív než vy. No počkej, já se snažím. Já o čem mluvíš, oveska veska jaký, jaký hodiny přesýpací? No, víš, jak máš takové ty láhve, kde někde ta teče voda úplně jinak. Počkej, proč jsem takhle dole moc? What? Co tam je? Bohle, já chtěl jsem rybu. Nice relay, každopádně tady je vodní kapka. Co to vodní kapka dělá? Počkej, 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 už tam budu, už tam budu, už tam budu, jsem tady dole. Tři sekundy, tři, dva, jedna, jsem tu. Koukej, okay, vodní kapka. Já jdu taky plavat. Jsem tě neviděl. Můžu to vyzkoušet, můžu to vyzkoušet. Uh, Čom? Voda! Uka. Tak já ti hodím sem. To si to musím vědět. Tohle se bude podle mě hodně hodit, když třeba budeš padat. Ty jsi mě malem zhodil. Jo, promiň. A když dáš shift, tak ti to dá úplně je strašně OP efekty. Let's go, regenerace 3, to se hodí. Uka, uka, kde jste? A co tam ještě dalšího? Já už plus za váma. Jako podle mě tady nic dalšího není, tohle jenom taková prostě obří skluzavka. Ale jakože to ti to dalo za efekty další. Počkej, tak já to použiju. No dalo mi to. Dolphins Grace Regenerace Saturation a Water Briefing. Takže už nemusíme mít ani jídlo, stačí se prostě jenom dát shift tady s tuhle vodní kapkou v ruce. Je to úplně super. A jo, tak můžeme klidně možná udělat bednu. A jakože tam každý budeme chodit, když budeme mít hlad. Můžu to taky zkusit. Tak jste? Čau! <laughs> chyťte mě, chyťte mě, chyťte mě. To nesposíme ani jeden. Chyťte mě. Ne, já jsem umřel na full damage. No tak to si moc velký už noob. Hej, uká, pojď mi to. Hej, hey, hey, hey. tady to je ale ne, že to ztratíš. Ok, dívej, jo, to je taková finta, jo. Jestli to, co děláš, co děláš? Co dělá, on to hodil dolů, že jo. Já jsem chytil, <laughs> Oh můj bože. Hryle, <laughs> děláš si srandu, on to vyhodil a skončil, to není normální. Dívej, já tam v ruce, dívej, dívej. <laughs> no super, ale mohli jsme o přijít, ale ty nejsi normální. Já to asi nechci mít u sebe. To byl mega hostý Ten první ostrov, co tady byl, tak je můj barák, OK? Co si tam jako stavíš za barákové se můžu se jít podívat? Počkej, nemá ta do někdo sekiru? Já, já nemám, ale mám 10 ironů, kde chtěl. Já teď tady vytěžím ještě nějaký ty vodní bloky, uvidíme, co tam pane tam budou nějaký další zajímavý věci, OK. No, no ostrov, ten už máme. Má. A... Další vodní? Ne, to je ten stejný, on se tam akorát objevil znovu, takže teď si tam můžete vzít tu vodu. Někdo znovu. Tak já tam jdu, já tam jdu. Co? To já to nechci, to byl celkem trapný. Počkej, ne, to je zničené, to není ono. Podle mě se tam objevil ještě jeden, každopádně teď nastal čas na to změnit element. Takže teď tady máme Earth element, element země. What? Tam mi prostě hlína, koukej. O můj bože, to chci vidět, co tam bude. Co to toho padá? Já myslím, že to první byla země. Kráva. Kompost to, ono to padá dolů, počkej, ne, ono mi to padá do inventáře, z to Mě padla kráva, můžeme si spamnout krávu, hodit vajíčko. A co tady máme dál? Kámen. What? Villager spawn egg, oveska si, oveska si, máš už ten barák? A už ho stavím, ty základy, co tam chce, jo, jsi tam do toho villagera, tak OK, tak musíš ale vydržet. Já ti sem chci dát prvního obyvatela tvýho baráku. Počkej, jako zatím už ten barák se staví, vypadá dobře. Tady ta kapka nejde sebrat. Počkej, on tady, já mám villagera, já mám villager spawn egg, boucha, ale pojď se podívat. Já ho mám taky, oveska si, dal jsem ti ho tam, můžeš se o něj starat. A podle mě mi spadne do té doby, než ten postavím ten barák. On není tak hloupej. Ne, čo, mě, jsem villager. No tak to teda zrovna nevím. Proč tady tolik vesničanů? Jsem Já jsem vylížený. Padejte dolů vesničaní, nemluvte na mě, já jdu radši ten na ten zemní blok a uvidíme, co tam bude dát za bloky. Kámen, jsou tady prostě jakoby vajíčka věcí, co se spavnou na zemi. Rily, nech toho, Mio, nech toho, proč tady tolik kráv? Ne, no, Rily. Mio, víš, co je ta kráva? To, to seš ty, tý... haha. <laughs> Bej za váma. Bacha, tam je hnedka. A to, to je Skyblock ostrov, Co to je? What? Ten je mega velký. To je prostě jaký zemní ostrov, ten vypadá mega hustě. To mě zajímá, co tam bude. Máte bloky, máte bloky, máte bloky. Já mám docela málo bloku. my, mě mě, mě, mě obtěžuje, udělej si něco bouchala, mě furt tady tím prutem. Já mám taky málo bloků. vystavě. Mio, nech toho. Já mám 30 hlíny, já mám 30 hlíny. Nech ne. Mě. Neseš? My o proč mě zhazuješ? Mio proč mě zhazuješ? Nech to, nebo ti zapálit, chceš zapálit? Zkus to. No, tak počkej, tak počkej, my jo. Pochle, pojď se podívat, já mám takový triček, jo. Počkej, Riley, já nechci sípnout, já nechci sípnout. O můj bože. Ha, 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 Tady vyletím nahoru. No, co máš za trik? Tak, dívej, teď takhle a dívej, jak to uděláme, jo. Tak to se staví. Ty děláš nějaký super speed bridge? Jo, jo, dívej, jo. Ne, takhle ten dopředu, oh. jak se dělá. Ne, -ha -ha -ha. A jako to ti moc nevyšlo, Riley. O, si dej nám ty bloky, je potřeba, to, jsme se dostali na zemní ostro. Of. Oh, no tak jo, no. Můžeme takový ten speedbird, když teď dopředu a stavíš. Ne, viděl jsi to mi, jo, teď jsem měl dobře. No. Už po druhý to není moc pravé. Ne, to je dobrý, ale já jsem prostě trošku noob, dívejte na mě. Na, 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 na ber, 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 tady máš víc bloků, kam jdeš? Já to omím. Tohle bude stačit oveskasy, pojď se podívat na ten zemní blok, ukáž se Dobrý, dobrý. Ah, a, -a, a, a, postavil zreálně dva bloky, chápeš na tomhle jednom elementárním bloku musíme přežít. Mě on nechtáhal! Nastav! No, ne, a fakt umím stát rychle, ještě mi dejte jeden pokus, prosím. No tak se ukáž tyhle, ukáž, nevím proč jsi pořád machrovat. E, nech to, ha, ha, Mia. Ono tě nepřitáhne. Já nic nevidím, mám přes ten prut. Tak já, tak běž. Pojď, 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 pojď. Ne, já na to kašlo, já na to kašlo. Postal čtyři bloky, to je rekord. To by dokázali já postavit čtyři bloky. My já taky nic nevidím, proč to děláš? Ona tě podle mě drží, aby když jsi spadl, tak aby tě mohla vytáhnout nahoru. A už tam můžeme skočit. Kde jsou ty věci? Bacha, bacha, tady jsou zombíci. Tam nejdu, tam nejdu. Tři z nich zabiju, Tam jsou věci. To je nějaký Earth zombie. To je, to je nějaký zombie země. Vy jste osvobodil ty vesničany. Co to je? Tu, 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 tady je nějaká věc. Ty jste svobodil ty vesničany a tohle je moje, jo. Koukej, to je nějaký šnek. To je šnek, co to dělá? Zmačkně to. To je nějaká skořápka. To je nějaká vykopávka. Já nevím, já to jdu vyzkoušet, to uvidíme, co to udělá. Tím prostě někam kliknu. A no. What? a mě to, a mě to, je to zabilo. Co to je? Co to je? Já jsem udělal zemětřesení. Pozor, ničíš tady celý ostrov, to tady zrovna nedělej. Počkej, co když to udělám znovu? Jak to jako funguje? ten je mega cool. Nevím, ale docela to tady ničíš to jsou ty vykopávky, třeba si dělají dinosauru, ten co prehistorický. Au, tak tak já jsem je malem zabil. A počkej, jsou hodně stounů? Oveska, si sorry, ale to je hrozně hustý, běžte radši dál. He, a, ok, no. Co je to toho takový výbor, můžeš to zkusit, ty vole, on to zabije, On mě zase zabil. Promiňte, já se zabil, Oveska jsem moc se omlouvám, že jsem tě zabil, Oveska si. Ale to je strašně moc bloků, strašně moc dřeva. Můžu to zkusit. Náry ty máš. To je v pohodě. Já to zkusím. Co tam nějaké kvítka? Je to fakt nepříjemný, je to fakt nepříjemný, nech toho jenu pryč, málo životu. Ty krásné to bouchá, to ještě jednou, aha, to zabobouchala, mám nějaký bod jsem dostal, za to jsem zabobouchala. Jsem omřela. Právě jsem taky dostal ten bot a nevím, jak jsi to používá. A ty další ostrovy jsou pořád zamčený, takže my musíme prvně prozkoumat všechny a potom můžeme jít dál. My ho nechytej mě tím prutem. Hej. To mají za to, že mě zabíjíš. Z toho villagera se stal jakoby ten týpek, co vyrábí zbraně. Co děláš? Víš to je to je tím, že vedle něj máš takový ten speciální crafting table na výrobu zbraní. No nic, a jdu kopat ten hliněný blok. Nebo víte co, spíš mě napadlo, že ten element znovu přepnu. Proč jim zhazuješ? My já se moc omlouvám, Rory, dáš mi ten element? No, až potom, co dělám tohle? Děláš si zrandu! <těláš> moc OP. No právě teď jsem zabal dvě mochy jednou ranou. Dělej, dávej, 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 já si to si nechat u sebe. A nebo víš co, bouchrát to dám, protože jsi takový nůž, že to nechytil, na? Ne? No? E, jako nevím, jestli bych to dokázal chytit, ale je to mega těžký. Tak, co tady máme dál? Mám 14 železa, když tak pro vás. Paráda, oveska se, když nevím, jestli bude potřeba. Víte co, já ten element wow. asi znovu změním, ne? Jdu to změnit ta element vzduchu. Kouněte si, máme tady teď element vzduchu. Ono to jde změnit, tam se že už to nejde. No, jde to změnit, tam potom jsou zámečka, musíš to postupně dělat. Co ti z toho padá? No, padá z toho sklo a potom vlna. Um, to nejsou moc dobrý věci. Mm, a ještě pírka a potom slepice, to je nějaký divný, jako slepice nejsou. Můžeš vidět postel. Počkat, co jste udělali? Co, co to je? Ostrov! Vzdušný ostrov jste otevřeli. To je vzduch. To je mrak, to je mrak. Tam je mrak, tam je mrak, tam je mrak. Jdeme tam, jdeme tam, jdeme tam. Já mám podle mě hodně bloků. Tak, jdeme stavět. Tady je ta volna, tady je ta volna. Tak, a já jdu stavět, pojďte se tam podívat. Počkat, už jdu za váma, už mám postavit celý barák. To mě zajímá, jak to tam bude jako vypadat. Vemte si, že to prostě je ostrov. U mojeho baráku? Vypadá fakt dobře. Ten barák je hezký, a spíš mě zajímá to ten ostrov, to je prostě ostrov z mraku, tím propadneme, ne? A já si myslím, že se těší do mojeho baráku. A máš dost bloku? Já mám dost bloku, my doufám. Rilo, ty máš nějaký bloky? Já mám když tak to vlno. oh, nie, já mám 53 stonu. Já mám když tak to vlno a potom mám ještě nějakou, nějakou hlínu. Ty máš vlnu, vlnu mi dej. Počkej, ne, ta vlna tam zůstala, mám plný inventář. Já mám čtyři vlny, tak tady jsou vzadu. Tak mi dej, já potřebuji jednu postel. Ten na postel smijou. Tady mají další 50 vln. Jo, tady je hodně vlny, ok, tak to nepotřebuju vlnu. Tady bludiště, o můj bože, pojď to projít. Netěž to a vezka se, on to těší. Tak sláně do tam dojde rychle, protože potřebuju tu vlnu, ne? Tak já půjdu po pravé straně, do tam dřív dojde. Já tam budu, já už tam budu. Ne, já tam budu, Mio, já tam budu, já tam budu. Já jsem tam. Já si srandu. Dobré, já jsem došel do dvou konečných. To má dvě patra totiž. Ne, to má dvě patra. Třetí. je někam pokračuje, o oh, mý bože, kam to jako pokračuje? Tady je slepá. Se prokopám k vám s takovou hla. Já to mám, já to mám kde to je, co tady je mi, ukáž. Neřeknu, tady nic není. Pozdě. No nic, já jdu dolů, pojď, protěžíme se, au. Tady má cestu. O můj bože, co to jako je? Tady je vzduch? Jak se to používá vzduch? Tady, jak jste se tam dostal, já nevím kudy, já jsem tady v tom bodiště. Prokop se dolů. Počkat, jak se to používá, Aou. to by tě mělo nějak odfouknout, a musíme jít asi ven, půjdeme ven a zkusíme to. Tak to zkuste, třeba mi to odfoukne, než budu tady. Tady to nefunguje, protože nejsme venku, podle mě, ve kase. Tak pojď, počkej, počkej, čum, tohle je nejlepší strategie, jak se dostat ven. Au. co? <laughs> On se hituje. Podle mě nejlepší strategie je to tady zapálit, koukej. Tak já vyskočím a vyletím. Co dě? He, já jsem použil z toho místo vody, sorry. Tak, tak, a jsem tady nahoře, to mě fakt zajímá, jak to odfukování funguje. to mega fouká. Já jsem se tady ztratil prostě v tom bludišti, kudy? Ne, já spadl. Jako to bludiště je fakt hodně velký, ale ještě nám tady chybí nějaký další elementy, protože tady je strašně moc místa. A jak to funguje, to odfukování? Můžu to zkusit? Nebojíte se, že to začne hořet, já si budu ty postele aspoň. Na, no, zkus to vyzkoušet, já moc nevím, jak se to používá, to foukání. Fou! Zkus fou, to na vesničana, zkus fou, to na vesničana! Fou, tak jo, čau a... M to nic What? nedělá snad. Ty krása, teď, počkej. Vy jste odfoukli? Hej, to nefunguje na vás dva, proč? Co s vám je? No, nevím. To funguje asi jenom na monstra, a můžete ještě zkusit. A! Hele, počkej, a no tak jo, tak to zkus. Jako mě zajímá, jak daleko to odfoukne třeba nějaký zvíře, tady třeba nějaká kráva. Počkej, bocha, otoč se tady, mám slepice. No, zkus tohle, to mám, to mám z toho, že ho... What? Čekej, ještě, ještě. Oh. daleko latí, kou daleko letí. to je krásno, tak to jsem nečekal. A ještě mám tohle, ještě mám tuhle krávy, dvě krávy, dívej. Ležte, krávy, ležte. Ležte slepice. What? No, nehodil by se třeba na farmu, slepice a krávy. To si nemyslím. Jako na moji farmu, ano, docela hodili. Děkuji, že jste se zeptali dopředu. Já se na to ale koukám. A ty další čtyři elementy jsou zamčeny, já nevím, jak je odemknout a uh, jaké to jsou? No to právě nevím. Myslíš, že existují ještě nějaký další elementy než voda, vzduch, oheň a země? Ale prdy, prdy, prdy. Já jsem rád takovou tu hru, jak jsi tam spojoval jakoby ty věci k sobě. Co je? Já jsem nechtěl jít na tvůj proměň. Jako Jakou Jak, hru, o čem to mluvíš? No, to by možná mohlo fungovat. No spoj ty elementy, já nevím, třeba oheň a vodu, ono z toho třeba vznikl šutr, ale ten už máme. Oheň a voda. Co třeba spojit vodu a

Udělá to něco. What? Co to je? Jo, až takhle to funguje. Jaký je to element? Led. Element ledu, let's go. Kde je? Tady jdem těžit. Kde je ale? No musíme ho prvně vytěžit, ne? Já mám ten vzduch, vy jste mi ho dali. Ohni mi ho. A já mám ten ledu sebe, jo, takhle. Já těžím, já těžím. Tak mi dej ty elementy, Oveska, si jestli nějaký máš. Au. Nemáš máš ten vzduch, jsem tě ho hodil. A zajímá mě, co tam jsou padne. Když kupeme ten let, tak tam padá led a. Je tu. Samej Ledovej ostrov, ledový ostrov, kde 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 Tam Tamhle, dívej, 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 tam je. Až tam, ty krás, tam sálo dostane, máme když tak 30 bloků. Já bych tam šel asi přes Sovětská v barák, to bude nejrychlejší. A jo, to je fakt blízko. A tam teče voda, takže tam můžeme skočit. Tak pojďte se tam rychle podívat. Už běžím za tebou. My odělej dělej, stavěj, stavěj, stavěj. No, Víc nemám. Já naštěstí mám. No já mám 30, no he, he co zrovna ty moje bloky. Oveska si ty jsi mi že je můžu použít, tak proč ti to vadí, dělej, dostav to. No protože, no protože ty jsi měl málo bloků, tak jsem tě je dal, aby se mohl když tak využít, ale na si je vlastně, už tam bude, jenom ještě chvilka. To mě zajímá, co tady bude, to mě mega zajímá, co tady bude jako za bloky, Ty jsou sněhuláci, let's go. A, a nějaké iglu, Počet možná bude, o, a, barely, barely, barely. O, v ní nic není. Oni po nás utočí! Kteří utočí a pobouchalové. Hej, počkejte na mě, já se spolu dovojdu. Proč to zapaluješ? Oni jsou naštvaní, musíme je zabít, zabijte je. Jo, jsou tam tajné bunkry. Kde je tajný bunkr? Prokop se s tím iglu dolů. Je tady nějaký tajný bunkr, ale nic tu není asi. Není to ten bunkr, jak tam jsou ty dva proving standy. Proč mě hitl? Jo, tady fakt nic není oveska, jsem to tady prošel a fakt tady nic nevidím. Proč mě hitl, když jsi spadl? Pojďte zabijte sněholáky. Jo, zabijeme je. Já je zabiju, nebo je po nich. Nebojme ho zabijeme jako nic, tady nic není. Tady jsou nějaký barele, dívejte se, co tady je. Bez tak tady někde bude nějaká Ledová věc nebo sněžná věc. Já to tady celý prohledám a někde ji najdu. Tady je diamant, dívej, tady je Diablog. Co Diamond Block děláš si srandu, ale ten chce. V tom barelu, pojďte se podívat. U, kde? Tady jako? No, no, no. Nice Diamond Block. Je to fakt? Či je tady výsek barelu? Počkej, tady další. Ne, ach jo, ale tam nic není. Jako můžeme to tady proskoumat, jestli tady třeba něco nebude. Tak tady něco musí být, ne nějaký možná element, přímo myslím že tohle je všechno. Ně nic nedělaj, když to po nás hážou. Že nejsi sněhulák. No víš proč mi protože jsi šnup, noob, jsi noobka. Mě není nub, neurážím mi nebo to bude mít následky. A jaký to bude mít následky, že by nějaký klub přišel a udělal mi něco, to snad ne? Jo, dám ti bombu, jestli budeš urážet. Bombu? A on mi nepřišel, on by se dokutálel. Ale bomba to je bomba, jakoby, ty mě chceš zabít jako bombou, která vybouchne. Ale kde to z... Tady je ta speciální věc. Ty no, dívej, bom, bom, bom. Rile, co jako děláš? Co jako děláš? Co mi dává takový damage? What? Dívej, to je prostě OP, strašně to jaký paprsek ledový. Já už to mám taky, já jsem to taky dostal. Já, co, co, to jako je? To, to, udělat nějaký ledový paprsek. Oveska si kde seš? A já? A my jo. O, OK, jsem rád, že to někdo vyzkoušel na něm a ne on na mě. Ne. Já to na Oveska sove. Já jdu pryč, vy mě tady jenom hitujete. Au, můj armor. Ten ledový paprsek je mega hustý ledový element je asi nejhustější ze všech to zabije podle mě vesničana na jednu ránu, ne? BAM! Máte zákaz chodit přes můj ostrov. Nezabije ho, tak ty typy, co v tom bytě. Protože ty zabav vesničana a on. Na, tak se tam do nás a a nový nájemník. Pojď jedna ve jedna. Dobré, neumřel. Au! Jedna ve jedna, jo, jedna ve jedna, to je mega cool! Ne, já to zničím! Přestaň tě vědět, co děláš, on umřel! Na jak velkou dálku to dá? To je strašně hustý element, ten, ten ledový element je mega cool. Já jdu do baráku, vy mě tady zabít. Tady ten to smíchat s nějakým dalším? Ne, nemám ani sklo. Já bych led smíchal se zemí a bude z toho, a protože to už bylo. Aha, tak to asi ne. Tak já bych smíchal třeba led oheň, bude z toho voda, že? Já bych smíchal oheň a vodu. Ne, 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 to, jako to by podle mě šlo, ale co když jsme smíchali? Země a sníh. Země a vodu, my jo, země a voda. Země Země a sníh podle mě nepůjde. Oceán by třeba mohl vzniknout. Zkus zem a sníh, co zkus to. Zem a sníh, OK, tak já to vyzkouším, nevím, jestli to něco udělá. No to nic nedělá, mě spíš napadlo spojit zem a vodu, protože zem a voda jako by vytvoří život. A to ta vytvoří. OK, to je dobrý nápad. To je ok, to není vůbec špatný nápad, teďka mi to došlo. Tak jo, já to zkusím, hodím tam zem a hodím tam vodu. Jo, jasně, že to fungovalo. Odemko se nám nový element. Jo. Nějaký dřevěný, ale. Počkej, to, byl, to byl lesy, to byl les, podle mě. Co nám bude padat? Jestli dřevo, tak to je super, dřevo by se hodilo. Vemte si se ne? nebo. Aha, tak ne. Počkat, ok, padej nám dřevěný nástroje, hodně dřeva. To dřevo se bude hodit, protože bloky pořád potřebujeme. A co tam bude dál? Co se stane, až to vykopat tam bez, tak bude nějaký mega OP ostrov. A padej mi prostě normální bloky, co najdete v lesi. Se. Ukáž, co tam ještě padne? Nice! A, je tady ten ostrov už? Já jsem dostal dřevěný nástroje, kde je? Já jsem to čekal, ale nečekal jsem, že to bude jako strom a bude uvnitř, tam jsou dveře. O oh, můj bože, uh, tak zkuste se na nějaké, jo to dřevo můžeme použít jako bloky. Já mám houbu. Dům. A jo, to je můj dům vlastně na stromě, to máš pravdu, jo. Really, jak si, že máš dům na tomhle van bloku? No víš proč? A teď se dívej, tak budu stavět, jo. Ale tak populárně, prosím, prosím, zdej to už teď, než předtím čtyřikrát spadneš. Tři, dva, jeden, už ne. <laughs> tak jo, tak já jdu těžit. Teda stavět, pojďte za mnou ten tak zhodím, relé, ale jsem A kde bouchal? Kam zmizel? Já tam stavím z toho mráčku, a jsem nevěděl, že to stavíte z druhé strany. Já jsem říkal, že sbírám bloky. No, on je totiž výjimečný. Wow. mně přišlo, že je to blíž, ale vlastně to není blíž, to tam je o Barák, celý barák. Pochle trošku opožděný, on není výjimečný. Nahoru. Ty to má mega ústy tady úplně všechno, co člověk potřebuje, jsou tady čestky, je tady pec. Dívej do tyho česty, dívej. What? Tady to je sprcha. Kolik je tam dřeva, to je strašně moc dřeva. No právě, tady máme nekonečno dřeva, můžeme teďka postavit úplně všechno. Jo, počítat, tady jsou schody. Tady není sprcha. O, oh, tady to nahoře, tady to nahoře, tady dřevo. Kde? Vylezte potom, tady po těch schodech, Otoč no. se, pecka, a tady pojďte nahoru. Ty krása. To je pěkně divný dřevo. To je polínka. Ty prostě kláda dřeva, tak já si ji vezmu a zajímám něco co dělá. Díky tomu, prej, můžeme chodit po, po vzduchu. Jakby jako pomocí dřeva šlo chodit po vzduchu, Mě, já to chci vyzkoušet. A proč jsem se na tebe sedl? kam, kam? What? Co to je? Ty stavíš stromy. To fakt funguje, to fakt funguje, nějak zvláštně. Udi rovně, normálně jdi rovně, protože teďka ty si padal a za tebou to stavělo stromy. To jsou nějaký divný bloky. Koukněte, mě to prostě dělá stromy pod a tak to je mega hustý. Tohle ten ale element na světě, já tady můžu všude vytvořit jakoby zem. Já z toho van bloku můžu udělat čang za chvilku. Jo a počkej, a vlastně teďka si můžeme dostat na jakýkoliv ostrov. To je pravda, to je pravda, to je pravda. No tak choď pořád dokola, Já pořád nechápu, jak to funguje, kde to máš? Ale pozor, hlavně nezniš ten původní blok. Jo, to si dávám bacha, to si dávám bacha, už tam tak blízko hodit nebude. Já taky nechápu, jak to funguje, ale podle mě. Wow, to bylo o jeden blok. Ukáž, počkej. To je prostě síla elementů, chápeš? No já to zkusím, díle, počkej, počkej mě. A jo, ono to nemění ty stávající bloky, takže asi by to přežil. hej, <tějí> hej, hey, hey, si to, nezabij mě, nezabij mě, prosím, prosím. Jize, mám to a divíš, co teďka s tím udělám. Že na té všude hoří, ty stromy za vkus hoří taky. On to tenhle no jen zapaluje, hloupý. Co s tím uděláš? Ne, moje voda. Víš, co s tím udělám, já to, já to vyhodím do vojdu. Riley, nech toho, nebo tě zabiju. Riley. A víš co, to byl prank, protože to bylo falešný, Polinko, a teďka to mám v ruce. Co, co to je za hloupý prank? Dej, mi ho, dej mi! Já ho zabiju, to Adilo. On mě fakt už leze na nervy. Ne, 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 dobrý, dobrý, dobrý. Tak, tohle dáš další element, mě to se... Kde jsi nabrala sklo? Nevím, ona tam vypadla. A když jsem říkal, že potřebuju sklo do baráku. Kolik tady už jako máme elementů, už tady máme element ledu, element ohně, element vody, já se podívat, jak ještě zbývají, ale máme jich zatím strašně moc. Kolik je ještě zamčených? Ještě jsou zamčený dva. Na schvál, Můžete vymyslet, jaký to jsou, napadne vás to někoho? Potom, když spojíme vodu a k tomu dáme špetku oveska a špetku ledu, tak to tou byl ledový A my už máme život, že jo? To se počítá jako ty stromy. Ledový oveska uděláme ho. Dejte život, Hmm. Když spojíš let a oveska se tak vznikne Sigma OVSK. No, podle mě, kdyby si spojil lávu a vodu, tak vznikne nějaká magma nebo sopka. Ta už to jako je, kdo ví. Nebo Ligma OVSK. Nebo vzduch a šutr třeba. Já mám pocit, že z toho vznikla energie nebo takového, ne? Počkej, tak já vyzkouším ten oheň a vodu, jestli to něco udělá. Mm, to nic nedělá. To je hrozně těžký, to je prostě jako chemie ve škole. To je možná ještě těžší než chemie ve škole. Zkoušej. Teďka zkus uh, vzduch a oheň. Jo, to by mohlo jít. Vzduch a oheň. To neudělá. Jo, to něco udělalo. oh, vidíš, že to udělalo. Blesky. blesky. Blesky to je mega hustý. Tam podle mě budou udržovat blesky. Pořád to je mega hustý, takže já to odemknu. Kouňte se, to vypadá krutě. Počkej mi to ještě. Až teď. My jsme mě dát pozor, a to nás neudeří. Co děláš? Ty to kazíš. To to pozor. Vypni to z ruky. Počkej, já měl tu kládu. Promiň, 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 já to chci vykopat, teda, ale můžu to vykopat, já prosím. Mě zajímá, co tam padá. No tak jo. Proč mi padla ryba? něčeho. O, oh, enchanting table. Co, teda máme mega OP věci. Konečně nějaký hodně OP věci. Těšte, těšte, těšte. Tam jsou ty nejvíc OP věci na světě, kouňete se na to. Riptide enchantment level 0. Uh, super, tady máte super knížky, všechno level 0. Tady to je Project Protection Production 2, potom 0, 0, jako boucha. Co, co, neuráží mě a tam parej. Plus Protection 2, to je jediný dobrý. O, oh, to je ten ostrov. Nějaký ostrov? Nějaký. Tady! What? lightning, jakože bleskový, že? Tady, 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 oh, to je jakože hromosvod, ale velký a placatý. Počkej, a tam bychom neměli chodit, tam udeří blesk třeba. No, teďka není bouřka, tak nic neudeří. A jo, pecka. Ona bude bouřka, se ono se stmívá. Ne, ona je bouřka. Co se děje? Ne, ona začala bouřka. A tak ten blesk jakože má uhodit do toho hromosvodu a jako ono tě to potom asi nemá zabít, ne? No a tady to celý Myslím, uh... Víte, že to všechno vede elektřinu. Au! Oh. Už to začíná. Rydle, jsi v pohodě? Au, au, au. Co, co, co je jako tady tohle? Proč je tady tenhle ten blok? Elektrárne. Počkej, to se dá vypočítat za tady dojde bouřka a podle toho, kdy uhodí hrom a dojde ten zvuk. Já moc nevím, jak to funguje, každopádně to vypadá celá sus. Hej, au! Už je mrtvý. Železo, můžete si udělat armor. Jo, tady je strašně moc železa. Já mám krumpáče, let's go, to si vytěžím, ale nedá se tady získat nějak ten element, to bez tak nějak musí jít. Počkej, tak můžete si, já vám tady udělám craft, tady nechci, můžete natěžit. Co ten hromosvo třeba zničit? No, počkat, počkat, tady, tady podle mě je nějaký speciální obvod, který musíme jakoby opravit aby jsme to získali. Počkej, je to fakt? Je takhle, tak na tohle asi nemám IQ. My to chceme rozsvítit. Tady se dá vyslat takhle signál, který někam jde. To je bez tak nějaký mega napínavý pucle. Tak k tomu, tak tomu, uh, tak ty vlně, dívej. Ale tady ten target blok, opočkej, tady je dropper. Čum tady dropper, target block, ty mohl můžeš aktivovat jakože lukem a šípem, že by. Tady a vlna, vidíte to, tady je vlna, tady, tady je signál, tady v tomhle je signál, dívej. Já bych to nějak napojil, počkej, vezmu tyhle ty redstone, ty podle mě nejsou vůbec potřeba. A musíme to nějak vypojit, to je nějaká mega těžká hádanka. Co když to napojíme sem, udělá Dá to něco? No, musíš tam dát prodlužovačku. Pojďte sem. Musíš tam dát prodlužovačku, pojďme tam. To. Netěžte to, je to větší challenge. Jako tohle je fakt hodně těžký. To nějak zvládneme, jo. Co? Okay, Za zvuky. Ne, ty hudební bloky jsou není nastavené, já to právě zkouším. Myslíš, že ty hudební bloky mají jako něco dělat? Chcete slyšet, chcete slyšet hudbu, jo? Já. Ja. Chcete slyšet můj muzikál? OK, tak zahraj ho se. Tak poslouchej. To Ta a zpívej, zpívej, zpívej do toho. Tak jo, čumte na to, jak se to dělá, jo. Já teď vám zahraju tady megálně dobrou hudbu. O si to je fakt skvělý, to je fakt skvělý. Taky se vám líbí, jak o hraje. Já úplně Hmm, to, to bylo tancovat. Úplně to čistý, já, úplně, já bych asi do toho takhle začal uh, šiftovat, shiftovat, dívej, aha. Uh, uh, uh. Počkej, se akorát nastavím trošku. O můj bože, podle ní máme radši spravit tohleto pucla, než dělat hudbu. No tam teď? Počkej, teďka už to je fakt vymastrované, teď je to megálně dobré. Počkej, ten target block taky musí do toho nějaký jít podle mě. Už to vzdávám, nebo. Jde? Oh, čum! Oh, o, oh, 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 oh really, really, ty jsi to vyřešil! Co? Co jsem udělal? Jak to udělal? To bylo z toho dropru, ale to tam předtím nebylo v tom dropru. No to, ten target block je podle mě, když se podíváme. Už je to hotové. Nebo obvod, pod tím vidíte to. What? Ten mega propracovaný, počkejte, tak já hned. Ahoj. Počítač tak já hned vyzkouším ten blesk, jenom si udělám full iron, protože tady je strašně moc železa. Pust Pusťte mě ven! A to je dobrý nápad, já jsem vytěžil něco, jak já si taky jdu udělat. Jo, jdeme si všichni udělat full iron. Škoda, že se nedá udělat měděný armor, je tady strašně moc mědi. A to jde? A to by bylo stejně horší a tam jde úplně k ničemu, ale. Měděný si můžeš udělat, ale je to zakázaný armor. No. Je hodně dobře elektřin, takže je hodně užitečné. Ale je to pak k ničemu, co se týká armoru, že je to mega lehké na zničení. Jo, víš, že ty seš pro něco jako mě, protože jsi ho roztopá roz svojí láskou. To je hrozně hezký. Aha, to je fakt hezký. A dává to smysl, že? Je to takový inteligentní vtip. To byl ryz. Každopádně, co dělá tenhle ten blesk, ten dělá, že spavne blesk. Já to asi vyzkouším. What? Au, dík moc. Ne, nech nás být. Když nemusíš, to stačilo. Pojď sem, stůj, stůjte. Oh, bum, au, au. Vlečko, bum, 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 tam bom, bum, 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 bu, ba, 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 srdíčko, bum, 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 au, to nezabije, Oveska si si chcípni! Oveska si chcípni! Ne, já mám dvě HPčka. Oveska si kde seš? Mě nikdy nedostaneš, mě nedostaneš. Ha. Ty jsem spadl sám. Pojď Zabil jsem tě, nuba, nepojdu se souboj. Počkej, ty to zapálíš ještě. Nech mě být, nech mě být, pojď sem! Já nemám <laughs> nic, vy si to no, nechali. Máme ještě jeden element, máme ještě jeden element proskoumávat! Spadni, já, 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 sice jsem umřel, ale vyhrál jsem. Ale Oveska má element toho, ne, na sobě, on má element toho ohně, ne, nebo čeho? Já si dát do baráku enchanting table a kovadlinu. Jo, vybav si barák, pojďme udělat house k Oveskasovi. Každopádně já se dívám na to, co máme za elementy, abych vypočítal, jaký nám chybí. Máme dřevo, led, Vodu, zemi, blesky, oheň, vzduch. A ještě nějaký jeden chybí. Pořád je tam. Pocház, stoj, stoj, stoj tady na místě, počkej, stoj. Stoj takhle na místě, ještě chvilku. No, co jako děláš let? co jako máš plánu? A ah, trouba. Co děláš, to není vtipný, to není vtipný. Au, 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 nech to, nech to, prosím. Proč se furt hádáte? Co tam vy dva zase děláte? Já to taky nechápu, oni jsou, pán... oni jsou nubáce. Co my nejsme? My nejsme žádní nubáci, proč nás to z uráží půjdeme ho zabít, než odehneme poslední element. Jo, ja, jo, ja, jo, ja. pojďme ho zabít. Na. No. Jdeme zabít! Já mám tebe nejméč jenom. Co, hlavně ne, hlavně nevím baráko, ještě bys hořel. Dobré, tak já jdu pryč od toho baroka, hlavně mi ho nezapalte. Omři! Ne. Je mrtvý. A pojďte všichni zpátky na ten jeden blok a jdeme vymyslet, co bude ten poslední. Musíme vymyslet, jaký element s jakým elementem spojit, protože mě už fakt toho, toho moc nenapadá. Tak výjmenuj, co máš. Asi musíme spojovat ty základní. Poč mi to, kolik UK, uká, UK. já to chci vidět, já to chci vědět, uká, Je tam poslední zamčený, právě že já přemýšlím a moc mě toho nenapadá. Máme blesky, oheň, železo, vodu. Co byly ty hmm. základní? Když to je mezi ledem a dřevem, tak mezi ledem a dřevem většinou bývá jídlo, ne, jídlo, ne. Cože? Dřevo a oheň. Myslíš, že by to bylo jakoby, že by to byl jako jídelní element, to by bylo mega hustý. To fakt. Prasečí ostrov, no, to by bylo fakt pecka. Ne! Já jsem řekl jako náhodně to, já nevím, já myslím, že to je blbost. Počkejte, tak já to tam zkusím hodit, já tam zkusím hodit ten Oheň a dřevo. To nic neudělá. Sakra. Jo, udělalo. Co to je? Ne, zase to udělalo to dřevo. To je to dřevo, to už dávno máme Odem, Chtěl by to něco novýho. Musíte spojit hlavy dohromady, přemýšlejte víc. Tak počkej, dej mi ty bloky, dej mi ty základní elementy, já se na to podívám. No tak, co jsme ještě nepoužili? Tak já přemýšlím, já přemýšlím. Základní, ne celý inventář. A co jsme ještě nepoužili? Použili. Právě, ještě jsme možná něco nepoužili, ale hm, co by tak mohlo být? Sleduj. Co jsi vymyslel? Nic nespojil. A nic se nevymyslel. A teďka sleduj. Oveska si pořád nic nevymyslel. Zapoj mozek víc. What? A... Dřevo. Co to bylo? To už bylo. O, aha. Už po Tak jak? Jak to máme udělat? Oveska si vymyslí něco, co nebylo. To je to fakt nenapadné. Já se snad. Ne. Já se snažím. Počkat, tak už jsme spojovali zemi s vodou. Co třeba zkusit spojit zemi s ohněm? Mohlo by to něco vytvořit, protože zem. Tak já jsem to udělal. Jo, metal, faktže, jo. Ne, to už máme metal. Vy už máte metal? Ne, nemáme. Kde metal? Nemáme tady novej. To je ten blok je stejný, ale ne. Jo, protože jsem to ještě nepřepnul. Koukej. What? Jo, teď. No, to, oh, no, vidíte tady, pane. Oh, sorry, ne, zastav. Jsou diamanty, to jsou diamanty. Těžím to, těžím to. Na, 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 tady máte ty věci. Pozor. A si to do ruky. Co tam je za bloky, ale já chci taky těžit, pust mě tam. Já to těžím a proč se tady dá. Ice block? To ti dává diamanty úplně všechno. Odemklo to ostrov. Už to ten ostrov, ostrov. Kde je? Jo, tam, tam je nějaká železárna nebo tak něco, ale co z toho padá za blok? Já se chci jenom podívat, co toho prostě padají. Já mám diamond blok. Dy, já, dy, Emeraldy, emerald, já ja jdu s vlastní vesničanem, zdár. Má diabloky, a to. Počkej, asi si, můžeš trade, musíš brát rece. Mám jeden diablok dokonce. Co, tady ty nejvíc OP bloky, co existují? On vlastně umřel. Já se jdu podívat, ale asi vlastně na ten ostrov. Já bych šel přes ten lábový ostrov, to byl asi nejrychlejší. No tak to postav, ne? Já to postavím, já, já budu z diabloku, pojďte, pojďte za mnou. Ale on má to, on má to dřevo. Ne, já postavím z diabloku. Rily má tolik diabloku díky tomu jednomu bloku, že miliardář, chápeš mi jo? Stejně spadne za chvíli, tam je tolik diamantových dole. Jo, tak stavím. Jo, tam je to strašně moc, tam je to strašně moc, mě hlavně zajímá, co to bude jako za element. Já jdu do toho potrubí, mě zajímá, co tam je. Počkej, ty máš tolik diamond bloků, já jsem si tady musel udělat jenom chess play, protože mám strašně málo. Tady je metal golem, co? ten golem, myslíte si, že, že jako zlej? On je zlej! Proč jde po mně? Já jsem ani nehytla! Jmenuje se a metalový golem. Pojď to zabít! Počkej, já použiju své elementy, Rilly, žije pořád? Jo, je. ono zamrazil. To může zamrazit. Bam, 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 chci mě já vám pomůže, já vám pomůžu, že ah. ta umírá. Pojď sem, nuba! On je úplně nesmrtelný! Tak ty mu pojďme, moc neubíráš, že mu bam, do, do něj, do něj, do něj, musí ho zabít, musí ho zabít! Už umřel? Vlastně ta květinka. To bylo všechno. Metal, co to je? To je nějaká roková skupina. Ty jsi dostal! Co to je? Rile, ukáž! Čau, nubové! To nechcete, co? Stý. Já jdu dovnitř. Já to chci taky, tohle jako by nějaká, já nevím, jak se tomu říká. Se to Tohle je nějaká vypíkárna železa. Prosím, dejte mi to taky, dejte mi to taky. Dejte obeskaz, dejte Na no, to mi nech. Teď to dostanu já. Co, já se nechám svůj armor, je to fakt tak opé. Tohle je nějaký prostě kus železa. A co se stane, když kliknu, kliknu tím tlačítkem? Jako podle mě by všichni lidi měli kliknout na tlačítko lajku. Like a u kdo mě zapálil? My a. Jo, jo, to by měli. Jo, to je pravda, měl by kliknout na tlačítko lajku like a já teď zkusím použít. Tenhle ten metal, co to udělá? What? Co to je za armor? Co to je za, za armor? To je prostě metal armor, to jsem nikdy v životě neviděl. Ten je mega dobrý. Ale dívej se na ty, na ty staty, že má 8 armorů. Pojďme natěžit ty diamanty, ať máme mega moc peněz. No a jak tu si natěžit, to je takhle pod, zem, pod, tím. No tady tyhle bloky ne. To fakt dává 8 armorů, to je strašně dobrý. To je strašně dobrý, my už máme strašně moc diamantů a máme ty nejlepší věci ve hře. Wow, to je strašně op. víte, co jsme měli si dát souboj teďko na středu? A to jsme začínali jenom s Gravelem a Hlínou. Jaký element je podle vás nejlepší, co jsme odemkli za mě rozhodně? Metal element, třeba mega hustý armor. No tenhle. Sam je šutr, protože tam má barák. Tenhle je mnohem lepší. Určitě lepší. Tak jo, pojďte si dát souboj na život a na smrt. O to, kdo je král elementálního van bloku. Tři. To nevyhraju. Dva, jedna, teď můžu se použít schopnosti. What? Co to je? Chcípni. Půl srdíčka. Pojď sem. O to je po mně. Počkej, já tě odfouknu. Pojď sem, ne, já nemůžu odfouknout. Mm. Fajtěte se, fajtěte se. Ne, tady je zombie, dívej. Já ho vidím, já nevím, jak se se jí vzal. Tak, teď zabiju tebe, really. padej, padej. A, au, au. au. O oh, můj bože, o, si. Posluji zabít ještě tebe. Uh, ne, mě ne už jsem mrtvá, To se ti nepodaří, to se bam, ti bam, nepodaří, ty nubede. Bam, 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 Au. Pět. Možná jo. Chci pět. Prosím, spadni, prosím, spadni. a země se stává král tohle elementálního vám bloku. Ty elementy jsou úplně krutý a vy nakupujete na boháš to teď a CZ.